Točíš to nebo to? Já už to natáčím. No tak, jako už bychom si měli povšimnout toho zvláštního počtu, že neberu 4 kousky toastového chleba, ale 3 a udělám z nich jeden toast. Vyberu správný salám, v mém případě paprikáš. A budou vlastně 2 vrstvy salámu, 2 vrstvy sýra, že jo? Jo? No. Cokoliv si budeš přát. Teda záleží, jak to uděláš. Tohle bude opravdu na toast, mezi na toasty. To bude pán toastů. Tak. Až doteď naprosto normální postup. Ale teď! Ještě teď je to pořád normální postup. Ale teď! Teď si opravdu zahrávám s dosud nepoznaným. Jo, a na to se spotřebuje v podstatě 1,5krát tolik surovin, jak na jeden toast? No, vlastně to bude ale pořádný toast. Pan toast prostě. Ještě ukáž z profilu. Ze všech stran. Potom na konci musíme zřezu. A já budu ještě řádně No a dokonce na to potepřený. padla velká část mých surovin. Jo, ale tak tady se píše historie. No, tady se prostě na nějaké to kolečko salámu nehledí. Přesně tak. Tady je můj malá verze. To je dobré, že to testujeme. Bychom to měli natočit na... Na toastovač. Nechci to chytat s těma rukama. To máš jedno. Stejně si to budu muset natočit přímo. Já myslím, že... Už je nahřátý. Je nahřátý. Otvírám. Vkládám... Jedenkrát bílý, jedenkrát černý. Tak a ty to zavři. Já to zkusím zavřít. A to se náhodou neformuje, ale tak... To nevadí. Poslední pohled na toasty. Pan ty drží. No kurva. Já sakra. To se asi bude otvírat, než se to trochu speče. To bych chtěl nějakou pásku. Ale dobré, už to drží. Potom to vystřelí. Už se to dělá. Už se to roztáčí. A teď to když tak stopně, to máš málo času a dáš to zase. Máme čas, máme 4 minuty, takže tohle bude A ty to budou dělat ale déle. přímý přenos. To budou dělat díl. Ne, to je důkaz, že jsme to nijak neudělali, že jsme to neovlivnili, že to je pravé. Přesně tak. A sorry. Už to cítím. Už cítím, že z toho bude něco velkého. Jako, každopádně bude to pro nás novinka, no. Pro ty toasty asi taky. Pro ty toasty to poprvé se do trojky. Už tam děláme trichotou. Tam? Vidíš to, jak to napíše ta historie? Vidíš to, to je... A digitálně. Tady dělá nějaké houby. Jo, tady musí někdo další.
Kurně, 1,5 minuty. Aha. Musí to rozsít krásně. A tak to se zatím drží pohromadě. Ale je slyšet, že mu to dává zabrat. Si s tím má trochu práci. Ne, mohli jsme si k tomu dát drinka. Já nevím, jestli se mnou odvážit to Otevřít? otevřít. Proč by ne? Chci se podívat, jak vypadá. Je to dobrý nápad. To kontrolovat. Ty vole. Zhodě dolů. Ty jo. Hrubé. Počkej, zhodě dolů. Myslíš, že už On bude? se ti orosí, on bude zhnusený. Já myslím jako, že zase bychom to nepřehnali. Tak jo, to bude všechno. Ty vole. Na pohled takový obyčejný, nadusanější jsou. No my teď nemůžeme dát křížku. No uděláme. No však samozřejmě, že dáme spojit černý a... černý a bílý. Ty to jdeš rukou, jo? Vole. Tak? Z jedné strany je úplně brutální, tady úplně spečený. Počkej. Opatrně, protože to jsou poklady. Přivrstí.